Před zhlédnutím následujícího videa vám musím říct pár informací. Za prvý, tento let's play bude totálně failový, takže prostě, no, nebudu vám říkat, jaký přesně faily to jsou, všechno uvidíte, ale jako v první řadě chci říct, že pokud tam řeknu, což tam určitě řeknu, že bude pozastavená série SimCity, tak prostě to ignorujte, protože v další neděli bude opravdu normálně díl, ale bude to braný jako další série. Takže se nebojte, že by SimCity série skončila. Ale dál už nebudu nic prozrazovat a užijte si aspoň tento let's play tak, jak je. Čau, já jsem Sireček 11 GameKeeper.cz a já vás vítám u další let's play na hru SimCity. Tento let's play je, myslím si, jestli se nepletu, 11. již v pořadí. A dnes bychom si podle plánu měli založit nové město. Ještě pár vteřin, nebo pár úvodních minut, se tu podíváme na naše město a jen tak se zhruba podíváme, co tu všechno máme. Máme tu naší arénu, nebo spíš veletržní centrum, teda ne arénu. Potom tu máme tadyhle autobusový terminál. Potom tu máme radnici, teda magistrát spíš už. A tady je už to pro... tady jsou už obory. Obor školství, obor dopravy, obor technických služeb a obor bezpečnosti. Potom tu máme starostovou vilu, která má tady už pár věcí taky vylepšených. Máme tu dokonce garáž pro sporták, balkon, tu máme dům pro hosty, sošky nějaký, tadyhle grill nějaký nebo co, fontánku, tadyhle strážní věž nebo co. Pak tu máme docela dost už nějakých mrakodrapů a tak, dokonce tadyhle ten jeden je, koukám, hodně vysoký, jak něco, ten je úplně nejvyšší ze všech. Ale jsou pro něj pořád moc vysoký daně, no, to má blbý. Pak tu máme přístav, do našeho města přijíždějí turisté přes moře, čili loděma, lodní dopravou. Potom tu bývalo letiště, ale to jsme v minulém díle zbořili, protože jsme museli sem dát jaksi vodárenskou stanici, aby měli vůbec vodu. Tu jsme totiž původně měli danou někde zhruba tadyhle, jestli se nepletu, kde to bylo? To bylo tady, ne? Ne? Já už nevím, asi tady spíš. Já vůbec nevím, teď jsem se ztratil a už nevím, kde byla. Každopádně jsme ji museli zbořit, protože už tam nebyla tam vůbec žádná voda. Tak jsme tam aspoň nastavili baráky. A potom nejvíc turistů dojíždí do města vlakama, protože tu máme 5, 6, 7 nádraží. 7 nádraží v celém městě, protože turisté jsou tu potřeba. Potom tu máme tadyhle ústřední hazardu. Máme tu samozřejmě nemocnice, hasičské stanice. Dokonce tu máme i skládku, který ale je fakt jenom malinko odpadku, jestli vůbec nějaký, protože se všechno spaluje. Není to sice moc ekologický k ovzduší, ale zase na druhou stranu se to jakože aspoň tam neválí po zemi. A potom tu máme pár kasín a díky tomu sem dojíždí turisté s odevšať. A máme tu kasíno jedno, které je uzavřené, protože nám prodělávalo. Potom tu máme další kasíno, které nám dost vydělává, a pak tu máme dvě menší kasína. Jedno nám vydělává slušně docela a druhý nám taky vydělává docela slušně, ještě víc slušnějc. A potom samozřejmě dost turisti taky jezdí do veletržního centra na koncerty, který nám vydělávají ze všeho nejvíc. Vydělávají nám opravdu hodně a jsou úplně super ty koncerty. Pohled na město je docela zajímavý, máme tu fakt hodně vysokých baráků, protože místo už tu nikde není, ale nemáme úplně dobře rozmyšlený silnice, aby jsme tu mohli postavit tramvaje, protože to bychom mohli postavit jenom tadyhle, tadyhle a tadyhle. Chce to víc hlavních ulic, a jenomže to bychom museli bořit baráky a to by bylo už v podstatě přepracování celého města. Takže proto z tohohle důvodu a ještě znám více důvodů a navíc jste o to dost psali, si budeme zakládat nový město. Měli bychom to udělat v tomhle díle. V minulém díle, nebo spíš na konci v předminulého dílu, jsme si řekli, že bychom si mohli vydělat 2 miliony. V minulém díle nám to šlo tak dobře, že jsme se rozhodli nakonec, že si vyděláme nějakých těch 2,5 milionu, což už máme vyděláno, ale řekl bych, že ještě chvilinku, nebojte, už to opravdu založíme, ale počkáme, až nám vydělá veletržní centrum, aby jsme ty peníze získali. A potom
aby tadyhle to město mělo nějakou hotovost pořádně, aby nemělo jenom nějakých těch 70 tisíc nebo kolik. Navíc teď docela vydělává celkově to město. Pořád nám to prodělávalo. Trošku jsme zvedli daně, ale potom jsme je zase snížili. A já myslím, že to je docela v pohodě. Teď nám to hezky vydělává. Sice jsme museli předtím někdy kdysi ukončit provoz tadyhle sídla policejního okrsku, ale to se nedalo nic dělat, protože to prodělávalo moc. Ale aspoň je tu vedle hned policejní stanice, která je docela dobrá. Sice mají koukám úplně plný vězeňský cely, ale tady už se to ani nedá rozšířit. Takže to by se museli jedině dát ještě, jo, z toho důvodu tady asi něco chtějí. Přeplněné cely. A byl propuštěný zločinec. Kde jsou policejní stanice ještě? Policejní stanice. Tady není víc policejních stanic. Máme v celém městě jenom to sídlo, ale my bychom mohli to sídlo už ale dát do provozu. Ty krásu, sice to nevydělává to město tolik, ale pořád vydělává. A budou rádi určitě ty lidi všichni. Navíc bychom měli už jinak. Kámo, ono tadyhle mají méně toho místa než tadyhle v tomhle, jo. No nevadí, ono tadyhle jsou zase ty. Kámo, hned tady vozejí ty lidi. Kámo, úplně přeplněný. Tady mají strašně moc zlodějů. Tady to mají úplně přeplněný. A všechny musí vozit sem. Tadyhle strašně jakože musím. Je páchan zločin, to je hustý. Tady strašně to píše jako, že musím to rozšířit, jenomže já nemůžu už to rozšířit. Nemůžu už nic rozšířit, můžu sem dát maximálně vlaječku, což můžu. A ceduly, což taky můžu. Ale to je všechno. A co se týká tohohle. Tak tady můžu sice přidávat vězeňský cely, ale tady je to ještě si myslím úplně v pohodě. Kam na všechny strany můžu to rozšiřovat? Jo, to je v pohodě. A pak můžu přidávat tadyhle, a nemůžu, musím. Kvůli tomu musí být letiště? To je docela špatný. A detektivní oddělení taky nemůže tu být. Ale může se tu. My už nemůžeme stavět helikoptéry tady, protože už jsme zbořili to letiště. Jak dlouho ještě bude trvat, než nám toto? Vidíte, pořád nám to vydělává, i když jsme to spustili, takže to můžeme nechat puštěný klidně tadyhle. To sídlo okrsku. Na prodej budova. Hezky nám to tady vydělává. Už za chvilku by měl začít ten koncert, že jo? Že jo? Jo. A jiná hudba. Kámo, jiná hudba, no tak to teda. Tak to je dobrý, tam byla pořád stejná hudba, teď už je tu nová. Po dlouhý době tam pořád poslouchali to stejně a teď tam konečně je jiná hudba, ty krása. Tak to jo. To je docela nezvyk. OK. Kasino nám vydělalo. Máme. Už jsme vydělali 3 miliony. Já vím, že to pořád zvedám, ale ono to prostě jde tak rychle. Ne, už to takhle stačí. Ať založí to město, kašlem na 3 miliony. To nám stačí. Necháme tu aspoň těch 100 tisíc zhruba. A myslím si, že se můžeme vydat na stavbu nového města. Možná se to bude chvilku díl načítat, ale uvidíme. OK. Tak. OK, dáme tedy. Co jsem to chtěl? Co asi jsem chtěl? Zkuste to hádat. My jsme si vybrali minule tohle místo, protože my tu máme totiž. A na to se nedá vůbec podívat. No jasně. Tadyhle, tak. Norwich Hills. Jo, tohle je nejlepší podle mě, protože tadyhle je plno toho natěžení. Tadyhle, jako sice víc asi vody a větru nebo co, ale. Ne kámo, tady je jenom stejně vody a větru a jinak je tu toho všechno míň. Takže jdeme sem. Určitě no. Sice nejsme u vody, u moře, ale to nevadí. Já myslím, že to můžeme zabrat. Norwich Hills. Cestujeme a ještě si ty peníze tam samozřejmě potom předneseme. No. Asi se to bude ještě dlouho načítat, protože ono z nějakého důvodu se to všechno načítá strašně dlouho, což mě tak jako trošičku štve, jaksi, ale. Že já se vždycky dívám na ty hlášky, třeba tak to nebude trvat tak dlouho, ale předtím, to, nevím proč, ale trvalo to strašně dlouho, protože tam jsou jakože nějaký hlášky zadaný, který stačí na fakt dost dlouho. A oni tam běžejí, jakoby dvakrát mi přijde všechny, nebo mi to přijde, že takový, jakoby, že běžejí jednou, a pak po druhý běží jakoby půlka těch hlášek jenom, hlášek. No, takže prostě to trvá nějakou tu chvíli, no, nějakou tu chvíli, nějakou tu dobu, no. Uf,
No a tak si můžeme zatím dívat tady na ty typy. Ej, jsem tady sejmul stativ málem. Tak si zatím budeme plánovat, jak bychom to mohli postavit. Hned potom, co se nám to načte, tak zase to budeme muset přepnout do tamtoho původního města, aby jsme si mohli poslat peníze. Potom to zase přepnout do tohle, takže tohle načítání asi bude tak třikrát ještě, nebo kolikrát. Nebo dvakrát vlastně, no, takže třikrát i s tímhletím, no. Já nevím, jestli vám se to načítá taky to dlouho, ale mně se to načítá fakt dlouho. Proč to nemůže se... Yes, konečně! Oh. No to jsem rád. Konečně se to načetlo, buď jsem to vystřihnul, to načítání, nebo ne, každopádně trvalo hodně dlouho. Že jsme hned postavili to pro ty tramvaje, no časem to upgradenem, když tak si postavíme tohle. Co dělám, musím táhnout, asi ne. Jo, tady jsou hory, kámo. Most? Libovky. Tolik to stojí? Tak jo. Starosta utrácí o život, co? Ale docela dobrý most. Je to trošičku to, tak San Francisco. No, dobře. A teď si musíme, jak si... Podíváme se sem do regionu, jestli to musíme... Hele, letadlo. Tadyhle, kámo, zkusíme. Potřebuje Simeony? Nepotřebuje! Co? A další čekání, aby jsme si mohli poslat peníze. Neseklo se to, že ne? Kámo? Žádný hlášky, nic? Hej, to je totálně divný. Neměli to dělat přes servery, měli to udělat úplně normálně. Protože já mám pořád nějaký problémy. Proč to načítání musí být tak potravný? Ehem. Mně to teda přijde, že to přestalo odpovídat, ale nevím. Takže já to asi vystřihnu, nebo nějak to vychytám a... Potom vám prostě nějak řeknu, nebo nějak toto. No, takže já to asi restartuju, nebo já nevím, něco s tím udělám a potom se znova ozvu. OK, jsme zpět a restartoval jsem to, dal jsem to načítat. A takže se to opět načítá. A štve mě to, ale... Prostě trvá to strašně dlouho, už tady čekám zase. Já nechápu, proč to nemůže se to načítat rychle, ty krásy. Mě zajímá, jestli je to netem, nebo čím to je, jestli by to mají přetížený. Vysávání normálních forem, to je super. Tak spíš, yes, kámo, konečně! Proč to musí trvat tak dlouho, vysvětlete mi to někdo. No, kámo, takže jsme opět v našem městě a musíme si teda poslat ty věci. OK. Dobře. Aha, no. Dobře. Dárky, ano. Darování, ano. Dáme si... Tadyhle... Simeony, no. No, teď jo, zvolte vybrané, to je ono. Potřebuje Simeony, teď mu to právě že pošlem. A daruje Max, kámo, to ne, zase jako 282, to ne, jako necháme si něco tadyhle, tak 28, ne, 27, 272, jo, libovky, co, darujte 200 tisíc nebo více sousedovi, pokud, OK. A teďkon jdeme zase hrát za tohle město. Nahrát. Tak. A znovu načítání, město hrábne. Za tohle se omluvám, ale prostě já za to nemůžu. Nevím, proč se to musí načítat tak dlouho, šíleně dlouho. Tak dlouho.
Asi není dobrý ťukat do mikrofonu, co? To je šílený. Tak. A pořád se nám to načítá. A teď už to ale musí se načít. Teď už to za chvilku se určitě... Jo! Konečně. Počkej, co? Děláš si ze mě srandu? Kde jsou ty peníze, kámo? Když jsme si poslali peníze? Hej, tak to si fakt ze mě děláš srandu. My jsme přišli o ty peníze? Neříkej. Tak tohle už je total fail deal. Tak to si ze mě opravdu ale děláš už srandu. No, tohle nechápu vůbec. Ale větší fail se mi totálně už se mi fakt nikdy nestal. Dlouhý díl jak něco, čekáme jak dlouho. A ty peníze se nám sem nedají. No chápete to? To je fakt úžasný, ty kráso. Když jsme přišli o 2,5 milionu, víc než 2,5 milionu. A já nevím, jak to bude pokračovat dál. Nemám ponětí. Tohle není možný už, kámo. Ach jo. Utratili jsme zase plno peněz i za tu silnici, takže ani nevím, jak to tady získáme. Proč to je takhle divný? Můžete mi to někdo vysvětlit? Já to fakt nechápu. To bychom museli fakt tadyhle... Já nevím, co tady bychom museli udělat. Nevím. Můžeme vytyčit tadyhle zónu maximálně tak. Aspoň budeme mít nějaký peníze. A pak se zbořejí některý z těch baráků. Ale nic jiného mě nenapadá, co tady udělat. Protože jako... Fakt nevím totiž. Tohle je totiž totálně divný. Tak si aspoň postavte baráky, ne? Zase, že někdo tady staví baráky. Kámo! Nikdy jsem nenatočil víc failovej díl. Nejenom, že se nám to natáčí dlouho jak něco. Ale ještě k tomu nám zmizí 2,5 milionu. Takže to je fakt super. Dáme si zatím větrnou elektrárnu. To je fakt super. Co chtěj? Nechcete radnici? Jo, jo, jo. Postavíme radnici, neboj. Vodu taky dáme sem někam. Co? Aha. Nemáme peníze na vodní... Tak to si děláš srandu, ne? Děláš si ze mě srandu. Hele, je mi to líto, ale... Budeme si muset půjčit. Nedá se nic dělat prostě, já nevím, co jiného udělat. Protože my jsme totálně v háji, ale celkově jsme prostě v háji tohle. Doufám, že se sem dostane ta voda aspoň. Doufám, že to není moc jako daleko, ta voda. Ale přijdeme, že jo. Takže to znamená, jako, že musíme dávat ještě vodárenskou věž sem. Tak vytvoříme pár baráků tady. Dobrý. Teď už sem zdá se voda nějak teče. Sice to moc na to nevypadá, ale tak tam časem snad doteče. No, dobrý. Možná jsme nemuseli stavět dvě ani, no, ale tak pro jistotu je. Vidíte, jsme tadyhle... Dobrý, už je to v pohodě. Radnici postavíme. Máme to úplně nevymakaný tadyhle, já vím, ale... Ono to vymakáme později. Dáme radnici sem, tadyhle ještě z baráky nikdo nepostavil. Tady budou jakože takový lepší baráky. Hej, ale já fakt nevím, jak tohle bude pokračovat. Celkově tahle ta série, nevím, jak bude pokračovat. Série SimCity. Jo, to bychom mohli. Jasně, to uděláme. Najmenujeme to Fail City. Fail City. Co? Fail City.
Protože to je fail city prostě. Já tomu nerozumím. Sice super plány všechno, vydělávání peněz jak dlouho jak něco, ale jak vidíte, tak z toho prostě nějak nic není. Já vím, že to je vaše oblíbená série a mě to dost štve tohleto, hodně mě to štve. Nevím totiž, co tohle měla znamenat, jak může si vůbec Electronic Arts dovolit, aby se něco takový hodilo, ale nechápu to. Prostě to nechápu. Jak to může být takhle? Víte, jak to vidím? Já to vidím na to, že si prostě a jednoduše přeinstaluju hru úplně. Potom přeinstaluju zrovna i Origin, přeinstaluju já nevím co všechno, možná i Windowsy klidně, já nevím prostě. Windowsy nejsou kvůli tomu potřeba, ale jakože Windowsy jsem stejně chtěl už pomalu přeinstalovat, když už tak bych to mohl zrovna udělat, ale nevím. A potom si založíme úplně nový region prostě asi. Protože já jinak nevím, co udělat. Jsme v háji, prostě já nevím, co s tím udělat. Buď bude Sim City série dočasně pozastavena, než to vyřeším. Já fakt napíšu EA normálně, ne dopis, ale e-mail. Jako do té podpory, sice předpokládám, že si to stejně nikdo nepřečte, ale fakt nevím, co mám jinak udělat už. Že mi to přijde úplně divný, jestli je to problém třeba. Já fakt nevím, čeho problém. To nemůže být problém grafiky, to nemůže problém ovladačů, já nevím čeho. Dopadně mě to totálně štve. Peníze aspoň, že už nějaký máme. Co tady chtějí zase? No jasně. To se časem dosáhne, tolik obyvatel. Uf. Takže já bych se s vámi pro tento díl rozloučil. Omlouvám se opravdu moc za to, jak moc failový díl to byl. Zajímalo by mě, jestli vůbec někdo někdy natočil víc failový díl. Protože víc než polovinu dílu načítání. A pak ještě přijdeme o 2,5 milionu. Ty kráso, co to je tohleto. Takže já nevím vážně, jak to bude tohle pokračovat, ale já si myslím, že bude bohužel SimCity série dočasně pozastavená. Opravdu mě to štve, ale já fakt nevím, co to udělá totiž jinak. Příští týden v neděli, pro vás příští týden, si myslím, že tam, že uploadnu Let's Play na Sims 1, který ještě natočím nejspíš jako do toho Games from my childhood. Tak to aspoň vám to doufám částečně vynahradí. A potom nevím. Potom nevím. Zkusím to přeinstalovat, jak jsem říkal, založit úplně nový region. A pokud to pomůže, tak potom opouštím tohle město, je tohle město, cože, opouštím tohle město mrtvých a co? Je to tady úplně v pohodě. No, je fakt, že tadyhle není vůbec kanalizace, nic, výpust ani. Je to tady úplně na nic město, já to vím, to je úplně jedno, ale úplně nedomakaný, všichni úplně nešťastný, já vím, teď jsou tady úplně hnusný všechno. Aspoň, že to tady vypouští kanalizaci. Mohli jsme spíš vést sem silnici, to mě nedošlo vůbec, ale já teďka úplně jsem prostě naštvaný, stejně tohle se asi nejspíš smaže, nebo já nevím. Prostě nevím, jak to udělat. Každopádně, já to opravdu vidím na to, že já to přeinstaluju opravdu tedy, založíme nový region, já tam zaberu ten, nebo vyberu ten největší úplně, co tam bude. Nějaký největší, nejlepší prostě něco, ne takovýhle, co jsem vybral, nějaký úplně malej, úplně zbytečný. Vzít prostě co největší ten region a podle velikosti, já nevím teď, co tam je za největší velikost, ale podle velikosti, když tak. Dobrý. Podle velikosti, když tak bych vás, některý z vás, který by měli zájem, mohl pozvat do toho regionu a mohli bychom si to všichni hrát. Jakože to by byl prostě svět v let's playích a vy byste tam mohli do toho taky zasahovat, ale podle velikosti toho maximálně, já myslím, že tam je snad. Já teď nevím, kámo. Teď fakt nevím, kolik je tam největší. No, uvidíme. Potom si to prostě podle velikosti toho největšího regionu, když tak bych vás některý pozval, akorát, že by to bylo trošku nefér, že některý by nemohli tam hrát, ale některý jo. To by se muselo nějak vymyslet, buď prostě by se to udělala, buď by se o to udělala eventuálně nějaká jakože soutěž nebo tak. A nebo nevím, to by se vymyslelo. Každopádně tohle
to mě totálně naštvalo. Těžce jsme si tam střádali tolik peněz a zbylo nám tohle město. Tamto město sice funguje dál v pohodě, peníze tam ještě má, vydělávalo by dál, ale nevím opravdu, co dělat. Jsem v koncích, takže nic, já žádný rozumnější řešení mě fakt nenapadá. Takže já se s vámi opravdu pro tento díl loučím, omlouvám se za všechno, za načítání dlouhý, za totálně failovej díl, za to, že jsme přišli o 2,5 milionu. No. Hele lidi, vy, co tu bydlíte v tomhle městě, tak jste v háji, protože tadyhle z toho města nic nebude, předpokládám. Myslím si, že začneme úplně od znova. Opravdu regionovej, od začátku peníze, všechno. A tam si prostě budeme mezi sebou obchodovat všichni, my, co vy, fanoušci, my. Já nevím, Mikey tu, jestli by taky chtěl si koupit třeba Sim City nebo tak. A potom se uvidí. OK. Takže já se s vámi rozloučím, opravdu mě to štve, ale nevím, prostě nemám jak to vyřešit. V současné době nevím, kromě přeinstalace mě nic nenapadá. Tak jo, takže já se s vámi loučím a budu se na vás těšit snad u dalších dílů. A jak už jsem říkal, SimCity série je pro zatím pozastavená. Doufám, že ale co nejdřív bude pokračovat. Třeba už bude pokračovat i další tu neděli, nebo další týden, to se uvidí každopádně. Fakt nevím. Takže já se loučím a budu se na vás těšit u dalších dílů a dalších videí. Další dílů doufám a další videí určitě. Tak jo, takže se loučím a čau.